dostaneš. A kam? To je dost nekonkrétní. Nás zajímá přesně, kam jedeš. Na brigádu asi ne, co? Jste pak už jeli na traktoru, prckové. Tak, šup! A rychle, rychle! Držte si klobouky, pojedeme z kopce! Vrn vrn drn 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 Rád bych odpoledne k rybníku, ale samotnému se mi tam nechce. Saša, Saša jede lesem, nelesem, pojď si mě vyfotit, jak tam na traktoru jsem, pojď mi naproti, lesem, nelesem, pojď si mě vyfotit, jak tam na traktoru jsem, jak jsem roztřesen. Zatančíme si večer spolu? Nevím. Je to tak těžké. Všechno by bylo jiné. Kdyby? Kdyby? Kdybyste se tak neštítil práce. Vždyť vy přece nejste špatný člověk. Máte rád přírodu. Tak soudruzi, ještě jednou, za všechno vám opravdu moc děkujeme. Ne, my vám děkujeme, opravdu, my vám děkujeme. Ne, Karle, moc ti děkuju, opravdu. Nazdar, ahoj.